Ahoj, vítejte u dalšího novinkového souhrnu. Ahoj, Zdeňku. Ahoj, diváci, pojďme dělat jako, že se vůbec nic tady nezměnilo. Neděje se vůbec nic zajímavého, vůbec není 10:30 večer. My nejsme v nějakém netradičním prostředí, ku příkladu v Chorvatsku, v Dubrovníku, po celém dnu na cestách, vůbec nejsme unavení, jsme nabitý energií a vůbec na tomhletom souhrnu nebude znát nějaká případná únava a nebudeme plácat chvílema nesmysly, ale kdyby přece jenom na to náhodou došlo, tak nám to prosím pro jednou odpuste, protože to dneska máme za sebou už vážně docela dost. This is a safe space for those with an open mind and a talent for the scientific arts to expand the limits of human endeavor. Away from prying eyes and cynical money men, here all that matters is progress as we reach for the very stars themselves. It is our floating home and the cradle of mankind's technological evolution. You walk within the very future of the human race and you are most, most welcome. Pojďme to, Zdeňku, odstartovat informací, kterou jsme se dozvěděli už ve středu večer po natočení posledního, toho předchozího novinkového souhrnu, a ta přichází na konto konečně možnosti změnit uživatelský jména na PlayStation Network. Je to tak, skutečně trvalo to hodně dlouho, řadu let to trvalo, než vůbec Sony umožnila tuhle tu změnu. Už loni koncem roku přišly první náznaky a indicie, že se něco takového skutečně chystá. Z toho jsme byli docela rádi, pamatuju se ještě, jak jsme tady rozebírali. Mm-hmm. Nicméně v té době, na konci loňského roku, to ještě pořád byla záležitost pečlivě vybraných lidí, kteří jsou součástí nějakého beta, preview programu, mm-hmm. a taky se to netýkalo úplně všech automaticky. Takže byla to opravdu taková nějaká jako vybraná skupinka lidí, kteří to mohli testovat. A to je možná i ten důvod, proč to nepřišlo třeba ještě tak brzy po tom loňském náznaku a dočkali jsme se toho až vlastně teďka v dubnu. Protože Sony vlastně zjistili, že to dělá určitou neplechu, ale k tomu se dostaneme až později. Ty základní věci a základní fakta. Od 10. dubna ta změna byla možná v Americe, od 11. dubna, tedy od čtvrtka, už ta změna byla možná i u nás v Evropě. Pokud patříte k lidem, kteří si třeba v záchvatu mladické nerozvážnosti nastavili nějaký srandovní jméno, online ID v rámci PlayStation Network, tak jste se ho mohli změnit, nebo můžete se ho změnit zcela zdarma. To je důležitý říct. Ta první změna přichází úplně bez jakéhokoliv poplatku. Nicméně, pokud byste zatoužili po té první změně, zase po nějaký další změně, tak už zaplatíte. A pokud nejste členy PlayStation Plus, tak zaplatíte $10 a pokud členy jste, tak zaplatíte $5. Ten důvod, proč to Sony spoplatňuje, je možná v tom, že to jako není samo sebou, změnit si úplně to online ID. Ono se to skutečně váže s celou řadou těch her a tam jsou i ty problémy. Vlastně oni samozřejmě říkají, že většinou by se ty problémy vyskytnout nějak neměly, ale pokud ano, tak dokonce dali i nějaký seznam konkrétních titulů, kde se to projevit může, a jsou to většinou hry, které mají nějakou online část, nějaký online prvek, a tam v podstatě říkají, že může klidně dojít i k tomu, že vlastně se vám ten účet rozpojí. A že najednou přístup do nějaké hry, která má heavy online prvky, tak najednou bude, jako kdybyste ho začali hrát znova, ten titul. Mm-hmm. Jo? Čili oni vlastně upozorňují, vydávají i na svých stránkách seznamy těch her, které jsou potenciálně problematické. A tam vlastně můžeš ten najít, že třeba v Little Big Planet 3 by ti to mohlo, nebo spíš asi ti to bude dělat nějaký problémy a trable. A proto je taky důležitý říct, že jakýkoliv návrat k jakýkoliv vlastně podobě toho niku, který jsi měl před nějakou změnou, tak je zcela zdarma a můžeš to udělat. Jasně. Z toho taky vyplývá, že všechny změny, které provedeš, tak se zapisují k tomu tvému účtu a už nikdo nemůže mít žádnou stejnou shodnou variantu, kterou ty si kdy někdy měl, ale třeba ji teďka uvolníš, jasně. Přesně tak. Protože zůstává napevno spjatá s tím tvým účtem, tak aby se s ním vždycky mohl vrátit. To se děje přes kontakt té zákaznické podpory a oni prostě by to s tebou měli dořešit a domluvit tak, aby ti to prostě k tomu zpátky vrátili. Co je důležité taky říct, je to, že hry, které byly vydané po dubnu loňského roku, tedy od dubna 2018, tak jsou všechny plně kompatibilní, jsou všechny připravené na to, že hráči budou chtít si ty svoje online ID měnit. Tam by si teda neměl tam žádný problém být neměli. A pak ještě existuje takový určitý překryv her, který
můžou být potenciálně problematický, ale pokud by byly, tak to není tak vážný, jako že se ti rozpojí prostě účet v nějaký online hře a vlastně, když to zhrnu nebo když to zjednoduším, tak tam se může stát to nejhorší jenom v případě toho, že ti prostě neakceptuje ta daná hra tu tvoji změnu a dál v té hře budeš vystupovat pouze jako ten online ID, který prostě byl na úplným začátku. Všiml jsem si, že jednou z novinek je ale taky určitá větší tolerance k tomu, když si vybereš jako nick nebo jako uživatelský jméno nějaký nevhodný termín, který dřív vedl rovnou k zákazu a o ten účet si přišel, byl prostě zjednodušeně řečeno zabanovaný. Teď to ale Sony řeší jinak. Řeší to benevolentněji, řeší to tak, že v momentě, kdy ty si zvolíš nějaký nevhodný nick, samozřejmě vycházíme z nějakých pravidel, které oni nastavují pro tu komunitu, tak ještě nedojde k tomu nějakému zablokování, ale když to třeba jim nahlásí nebo si toho všim nejdou od Sony, tak se ti najednou ten tvůj nick změní na podobu temp, jako dočasný, XXX. A to i pro tebe, jakožto člověka, který může být potenciálně ohrožený tím, že by mohli smazat ten účet nebo zablokovat účet, znamená, aha, probíhá nějaké vyšetřování, někdo to nahlásil, my jsme si toho všimli, zjišťujeme, jestli je to problém nebo ne. A má to samozřejmě dva konce. Buď to ti to vrátí zpátky, usoudí, že ten tvůj nick není problematický, někdo to třeba nahlásil, ale chybně, a nebo se to změní na temp XXXXXX. A ty víš, že v tu chvíli ten nick musíš změnit na nějaký jiný, který bude v pohodě, ale neznamená to ztrátu té identity. Což si myslím, že je docela fajn, je to docela dobrý a je to systém, který by asi mohl fungovat. A na úplný závěr, to jsem vlastně neřekl na začátku, týká se to pouze identity na PlayStation 4 nebo v prostředí PlayStation 4. Změnit se to dá na konzoli i přes webový rozhraní, ale ty změny se vůbec neprojeví, když se s tím stejným účtem přihlásíš na PlayStation 3 nebo Vitě. Tam s tím pořád prostě nepočítá. Tam pořád seš jako ten úplně původní online ID nebo prostě úplně původní nick, který si kdy měl. Takže to pořád zní jako podobně, když na PS4 si mohl na ten svůj username nalepit právě nějaký jméno, takový to jako civilní jméno, ku příkladu, že tohle v podstatě jako v plný míře nenahradí ten původní název toho uživatelského účtu, ale je to nějaká jako nová vrstva. Je to tak. Dobrá, pojďme se tady podívat na další téma. Budeme si povídat o nový hře, kterou představil Eric Chahy, slavný francouzský herní designer, který stojí za hrama jako Another World, Heart of Darkness a naposledy, ale to už je taky hezkých pár let, vytvořil hru From Dust, která byla takovou variací na božský strategie, i když to nebyla taková ta klasická hra na boha v pravém slova smyslu. Jeho nový titul se jmenuje Paper Beast a zatím se tváří jako PlayStation exkluzivita. Víme, že do konce roku 2019 vyjde na PlayStation VR, ale není to exkluzivní VR záležitost nebo čistě VR záležitost, ačkoliv autoři hodně na to VR sází a mluví o tom, že to má představovat velkou výhodu pro hru jako takovou, ale v příštím roce, někdy v průběhu roku 2020, se dočkáme zase na PlayStationu nějaký non-VR verze. To slovo exkluzivní, ve smyslu jako PlayStation exkluzivní, se v těch dosavadních oficiálních materiálech neobjevuje. Objevuje se tam termín, že to bude PlayStation VR exkluzivní. Jasně. A já si myslím, že to je nějaký titul, který má časovou exkluzivitu, nebo že ho momentálně Sony a PlayStation prezentuje, koneckonců kromě rozhovoru na Kotaku, o něm přímo Eric Chahy o této své novince mluví taky na PlayStation blogu, ale tím, že to tam výslovně není uvedený, že se jedná o výlučný titul pro PlayStation, tak bych si dovedl představit, že se časem objeví i na Xboxu nebo na PC, že mají prostě nějaký časově omezený partnerství. Tenhle ten titul nás slibuje vzít do virtuálního ekosystému nového světa, který se zrodí uvnitř digitálního světa, uvnitř digitálního prostředí, který začne prostě kvést a bujet nějakým jako nově vzniklým životem. Což je zajímavá myšlenka. A kromě Erika Chahyho za ní stojí nový nezávislý tým, který on teda sformoval, který se jmenuje Pixel Reef a sídlí ve francouzském městě Montpellier. Ten svět, do kterého nás Erik Chahy zve, bude údajně hravej, barevnej, zároveň slibuje poetický zážitek a má to být explorativní dobrodružství bez přesného určení toho, co vlastně bude náplní té hry, kromě jako zkoumání a objevování. Takže si možná můžeme představit i něco třeba na způsob Journey a podobných her, takovýchhle jako výprav a zážitkových záležitostí. Když se podíváš na tu hru, na první video, na první screenshoty, i když to nevypadá jako Another World, i když to samozřejmě nevypadá jako Heart of Darkness, tak to nezapře ten jeho specifický rukopis, je vidět, že to je hra s nějakýma výtvarnýma, uměleckýma ambicema, hra, která se snaží jako posunout, dejme tomu i vnímání těch videoher někam trochu dál. Jak už jsem zmiňoval, Erik Chahy dal krátkej rozhovor
magazínu Kotaku, z nich jsme se taky dozvěděli několik málo podrobností nebo detailů nad rámec takových těch oficiálních materiálů. Za zmínku stojí třeba skutečnost, že na té hře začal pracovat už v roce 2016, takže nějaký 3 roky ve vývoji. Možná i to je důvodem, proč míří na to VR, že ty 3 roky dozadu to bylo právě takový to velký okouzlení tím VR, obecně ne v souvislosti s PlayStation VR, a taky prozradil, že na samém počátku na té hře dělal jenom 4 roky, teda 4 lidi. 4 roky. Já jsem říkal, že nějaký plácání možná přijde. A je to teda s odstupem opravdu několika let, kdy on se do toho herního biznesu vrací. On ho i opustil, věnoval se něčemu jinému, nějakému simulaci sopek a takovýchhle věcí, které neměly přímo jako herní podstatu, ale vypadá to, že by to mohl být docela návrat ve velkém stylu. Pokud jde o to, co vlastně v tom světě potkáš, co tam na tebe čeká, tak kromě jiného tím hlavním lákadlem mají být tvorovec, který vypadá jako oživlý origami. Prostě bytosti, které připomínají takový ty papírový různý skládaný zvířátka, a právě ty low polygon modely, kterými jsou vlastně jako tvořený, tak ty Herik Čahy vypichuje jako něco, co se přirozeně a skvěle hodí právě pro tu virtuální realitu. Jejíž omezení stran právě technologie a zobrazení těch věcí on si nepochybně uvědomuje. A taky, promiň. No, já jsem krát chtěl říct, že jsem ten trailer jako viděl a samozřejmě jsem viděl i ty reakce i u nás na webu. Jasně. Samozřejmě lidi, kteří jako unisono psali, že to hrozně líbí, jsou okouzlený. Já teda ale musím říct, že jsem malinko zklamaný, protože mě tam nehraje moc ta animace, jako ten výtvarný styl, přesně tak, výtvarný styl a to, že to je z těch trouhelníků složený a tak dále, to chápu, to jako je hezký, ale když si vezmu, jak třeba perfektně byl vlastně na svou dobu rozanimovaný ten Another World, a tady prostě vidím úplně jenom jako, že se bez jakýchkoliv kloubů jako hejbou nějaký nohy. Máš pravdu, že ten ta pohyb je trošku kostrbatej, teď je otázka, jestli je to záměr, anebo jenom někdo bude říkat, že to je záměr a něco se zatím bude schovávat, ale jako nepřemýšlel jsem o tom takhle, ale když si tu vybavu, máš pravdu. On to zároveň tvrdí, že se údajně tyhle ty tvorové v tomto pojetí mají skvěle hodit do té jako nový krajiny, která teda jako vznikne a bude bujet tím životem, a má to být prostředí, do nějž vlastně před tebou, co by jako hráčem nikdo dřív nikdy nevkročil. Zároveň slibují autoři i, že každý tvor v tom prostředí, a ty s nimi samozřejmě budeš nejrůznějším způsobem interagovat, takže na tebe budou reagovat různýma způsobama. Pokud jde o to, proč si vybrali to VR, protože on říkal, že od začátku to viděl jako VR záležitost, tak říká, že VR je jediný digitální médium, který umí zachytit velikost věcí. Tam máš lepší to ponětí a lepší tu představu o tom, jak jsou věci skutečně velký, s čím se dá jako souhlasit. A říká, že i když to obsahuje nějaký prvky her na boha, tak to není jako klasická hra na boha, ačkoliv si to z ní může něco vypůjčovat. Je to prostě nějaký explorativní simulátor, explorativní dobrodružství, jak už tady padlo. A poslední informace na konto příběhu, samozřejmě neznáme v podstatě téměř žádný detaily, akorát v tom rozhovoru znova pro Kotaku, i když možná tohle se objevilo i na PlayStation blogu, padlo, že ta hra bude vyprávět příběh, ale má ho vyprávět úplně beze slov, a právě podobně jako v Another World zmiňuje Čahy, se obejdou autoři úplně bez textů, bez jakýchkoliv dialogů, rozhovorů, prostě ten svět s tebou má nějakým způsobem komunikovat. Uvidíme, jak to bude fungovat. No, jsem rád, že jsi skončil u komunikace nebo u nějaký snahy, aby ta hra s hráčem komunikovala, protože i ta druhá, nebo moje druhá zpráva, se týká komunikace, týká se mluvení. Týká se postavy Rise ve hře Borderlands, respektive v tom univerzu her Borderlands, vzhledem k tomu, že Rise byl společně s Fionou hlavníma postavama Tales from the Borderlands, od Telltale, tedy ty adventury, která využila tu licenci. A Rise se pravděpodobně teď už skoro jistě, nebo 100% se objeví i v Borderlands 3. Mihnul se poprvé v tom prvním traileru. Hráči si toho samozřejmě všimli, vzhledem k tomu, že Tales from the Borderlands byly velmi oblíbený a dobře hodnocený a právě ta postava Rise byla docela fajn. Všimli si toho a říkali, tak to je skvělý, tak to se vrací Troy Baker, jakožto dabér právě Rise, a to je jako perfektní, to je prostě skvělý oživení celého toho kanonu a perfektní propojení, když už teď víme, že pravděpodobně Tales from the Borderlands 2 nikdy nevyjdou, nebo pokud by měli vyjít, tak by to bylo hodně složitý. Jenomže ta situace kolem Troy Bakera je o dost složitější, než se může zdát, a vlastně je strašně složitý a ani vám jako nenabídnu v nějakém závěru nějakou indici tomu, komu věřit, nebo který z těch stran věřit. Troy Baker nebude dabérem Rise. To je teď už téměř jistý. Ale on sám řekl, že jako by ho hrozně rád daboval. Že jako moc rád, že by udělal cokoliv, že to je skvělá postava. Na fanouškovské akci v Melbourne, která se teda netýkala Borderlands, ale Troy Baker tam byl co by host, tak dostal dotaz,
Jak to teda je? Proč to jako nedabuje? Teda, proč to se teda stalo, když tak moc rád by ho daboval? A on říká, hele, za tohle může jako Gearbox, za tohle může prostě Randy Pitchford, Gearbox, protože oni jako se rozhodli, že obsadí někoho jiného a to je špatně, což říkal Troy Baker. Mm-hmm. To je špatně i z pohledu mě, jakožto fanouška Tales from the Borderlands a fakt si myslím, že by Gearbox jako se měl kopnout trochu do zadku a opravdu obsadit ty lidi, kteří jsou spojení s těma postavama, protože je dost jasný nebo jistý, že tam těch postav z Tales from the Borderlands v trojce bude víc. OK, to vypadá dost jednoznačně, takže máslo jako, nebo míč na straně Gearboxu a přesně. Máslo na jejich hlavách. Ale Randy Pitchford na to reagoval a řekl právě opak v podstatě. Přesně tak. On řekl úplně něco jiného, co absolutně nesedí s tou verzí Troye Bakera. A řekl, že ačkoliv on sám o tom dabingu nesnad nerozhoduje, ale není to v jeho nějaký kompetenci, je to prostě něco, co dělá šéf toho dabingu, tak od něj se Pitchfordovi doneslo to, že prostě Troy Baker řekl, že to dělat nebude. Což je zvláštní, že to odpíská doslova, pokud to mám jako přeložit a citovat. Což je zvláštní a zase se jako člověk může ptát, jako proč. Tak jako lidi z Gearboxu nebyli ochotní dát Troyovi Bakerovi tolik peněz, třeba. Jasně. Nebo nějaký konflikt, kolize kalendářů a času. Jasně, mohlo to být. Přesně tak, Troy Baker nemusel mít čas, nebo to byla kolize právě třeba té vize, že prostě v té hře to mělo být trochu jinak a v Tales from the Borderlands to bylo zase nějak jinak. Takže nikdo neví, ale... ačkoliv jsem říkal, že vám nedám nějakou indici nebo nějaký extra závěr v tom, jako, čemu věřit, tak Randy Pitchford do toho v tom stejném tweetu, ve kterém říkal, že to teda odpískal Troy Baker, hodil vidle tím, že řekl, že je to úplně jedno. Hele, to je úplně jedno, kdo ho dabuje. Vy to sami uvidíte, ale naznačil, že Riz tam pravděpodobně bude hrát nějakou úplně jako nicotnou roličku, že se tam jenom myhne, protože on říká prostě, až ta hra vyjde, tak pak budete moci usoudit, jestli jsem měl pravdu nebo ne. A nebo se s ním stane něco, co by výměnu toho dabéra třeba i legitimizovalo. On jako zestárne. Jo, ono je to asi o 7 let později, tuším, tak nějak na té časové ose. Což jako by tu změnu já to neřeknu, protože jsem unavený, prostě by to ospravedlnilo tu změnu. A tam jako je jediný prostor na nějaké jako manevrování nebo možná jako snahu vysvětlit, proč třeba ten hlas je jinačí. Ale... jako fakt těžko říct, kde je pravda, těžko říct, co za tím stojí, jestli skutečně finance, protože Gearbox na tom, ačkoliv se třeba nemusí zdát, dle mýho finančně jako není úplně nějak extra super a Borderlands je prostě něco, na co teďka jako hodně sázejí a věří, že to vyjde, nebo to opravdu může na druhé straně ze strany Bakera nějaký rozmar, ale proč by na Twitter psal, jakože I love to do it, jako úplně, jo, udělal bych cokoliv. Tak to skoro nezní, jako že by si měl říct o nějaký překotný honorář. Tak nevím, ale je to rozhodně další nějaký takový jako nepěkný incident, který se na konto Epic Games, ale Gearboxu Borderlands děje, ale vlastně i z Epic Games. Pojďme si probrat nové informace o seriálové adaptaci ságy Halo, což je ta záležitost, která vzniká pro kanál Showtime, pro tuto kabelovku v produkci televizní společnosti Stevena Spielberga. Na konto toho seriálu se teďka vyjádřila výkonná producentka ze studia 343 Industries, Kiki Wolfkill, a prozradila několik málo informací, nic moc jako super objevného, ale i když je to... Když jsou to jako jednotlivý jenom detaily, které nám neprozrazují nic jako třeskutě nového příběhu nebo tak, tak jsou to poměrně důležité věci. Ona řekla, prohlásila, že je sice pro 343 důležitý a dokonce jednou z priorit respektovat ten stávající kánon a aby ten nový seriál, ke kterému mají velmi blízko, není to jenom něco, že by vzali ty práva a prostě si Microsoftu je odevzdali filmařům, ale je to něco, o co se jako velmi budou zajímat. Přestože je to priorita, jedna z hlavních priorit respektovat ten kánon, tak nebudou ho respektovat za každou cenu. To naznačilo už teďka dopředu, ačkoliv jsme neměli možnost vidět zatím žádnou fotku, natož pak teaser nebo dokonce trailer. Ona říká, že jsou tady věci, které nám hry ze série Halo neukázaly. Například jsme nikdy nespatřili obličej Master Chiefa. A současně dodává, že to je něco, co samozřejmě té jeho postavě přidává nějaký tajemno, nějakou část toho kouzla. Ale pokládá jako řečnickou otázku, jestli je to něco, co by fungovalo v televizi. Zkusit si můžete odpovědět sami. Ona říká, že by to nemuselo fungovat vždycky a trochu jako s úsměvem žertuje nebo jako s lehkou nadsázkou říká, co když jde třeba do sprchy, nebo vlastně jak nám to jako
umožní nebo naopak jako neumožní tu postavu sledovat jako v různých situacích. No to je úplně jednoduchá odpověď, prostě Master Chief není hlavní postava seriálu, jako jo, a prostě vždycky tam vystupuje jenom v těch jako akčních scénách, nebo prostě ve scénách, kdy o něco jde. No ale my víme vlastně o tom seriálu přece, že to já má být jako hlavní, nebo že Master Chief má být její hlavní postavou, no ale tak může být hlavní postavou, ale nemusím ji furt sledovat. No ale No, já jsem jenom chtěl připomenout, že už pár těch má měsíců zpátky jsme slyšeli takový ten, jako ten slavný cin, že zjistíme, kdo je ten muž pod maskou i kdo je ten muž pod maskou. Kiki Wolfkill říká, že chtějí respektovat fanoušky a samozřejmě to, co oni, co by fanoušci milujou na sérii Halo, ale přesto jsou tady věci, které se můžou na základě toho, co jsem teďka tady rekapituloval, změnit. Současně přiznává, okay, že jsou si ve 343 vědomí toho, že se vlastně nikdy nezavděčí všem. Vždycky tady bude nějaká skupina fanoušků, který budou zklamaný, kterým se ta nová věc nebude líbit. Čím si podle mě už tak dopředu trochu jako dělají manévrovací prostor, jakoby se snažili naznačit, víme, že uděláme něco, nebo že ty filmaři s naším požehnáním udělají něco, co se prostě části z vás nebude líbit, a přesto z nějakého důvodu je Studio 34 přesvědčený o tom, že to je potřeba udělat, což je vlastně přesně to, co ona říká. Jsou tady věci, které je potřeba udělat, jsou věci, které jsou jako dobrý nebo dokonce nezbytný pro ten seriál. No a o jaký věci se jedná, které můžou přivést někomu nějaký zklamání v té komunitě, celkem otevřeně říká, že je možný, že se změní některé věci, které fanoušci považují za důležitý. Například některé místa v rámci té ságy, prostě místa, ve kterých se těm událostem odehrává, ale že se může změnit i třeba jako etnikum, respektive rasa některých těch jednotlivých postav, kterými jsme jako zvyklí znát, co by zástupce nějaký rasy. Hele Jirko, pokud se mi nebude ten seriál snažit namluvit, že v obleku Master Chiefa je žena, jakýhokoliv etnika a tak dále, tak mi to vlastně tak nějak asi tak jako fuk. Asi, ale zase já nejsem úplně hardcore fanda teda téhle série, takže jako já nejsem úplně zatížený na to, aby jako všechny postavy byly tak, jak byly prezentovány v té hře, ale tohle jediné mi asi vlastně trochu vadilo. Tam mi ten ústupek trochu vadil, protože prostě je prezentovaný jako roky a roky jako prostě chlapák. Jo? Jako já nevím. O změně pohlaví se tu nemluví zatím, ale je zjevný, nebo já to tak prostě vnímám, že si myslím, že si chtějí trošku vytvořit opravdu takový manévrovací prostor, v rámci kterýho pak zpětně budou moct říct, ale my jsme vás jako upozorňovali na to, že do toho nějaký změny uděláme. A já vlastně jsem i ochotný uvěřit tomu, že ne všechno, co se hodí pro videohry, však to už víme z vlastní zkušenosti, se nutně hodí pro seriál nebo film. Přesto je to jako extrémně citlivý téma a jako nebylo by s podivem, kdyby fanoušci nebyli příliš ochotní takovýhle změny přijímat, protože konec konců oni se těší na to, až uvidí to, co znají v té televizi nebo na tom stříbrném plátně. Proto jsem a spousta, přesně, proto to chtějí vidět, proto jako to tak dlouho očekáváš. A když pak vidíš něco jiného, než to, co jsi představoval, tak nutně musíš být kolikrát zklamaný. Je to tak. Pojďme k další novince, pojďme k Sekiru, protože Sekiro má konečně, teď už teda několik dní po svým vydání, zveřejněn docela zajímavý milník, a to, že za pouhých 10 dní dokázal zaujmout 2 miliony potenciálních zákazníků, hráčů, kteří si tuhle hru koupili. Takže 2 miliony prodaných kusů na kontě za pouhých 10 dní. To je super úspěch, i From Software o tom mluví jako o perfektním úspěchu. Přesto možná trochu i v návaznosti na tu kauzu kolem té obtížnosti, možná to do toho vstupuje taky, tak je nutný to doříct, protože Sekiro je jako fenomenálně úspěšný i ve smyslu toho, jaký o něj mají zájem třeba diváci na Twitchi. A dokonce na tom Twitchi Sekiro je vlastně historicky úplně nejlepší, nejsledovanější hrou ve svým prvním dni vydání ze všech her, které tam kdy byly a streameři je hráli. A to samo jako naznačuje, že by to přece mělo mít jako desítky milionů hráčů, ale opravdu je vidět, že Sekiro je tak super hardcore záležitost, na kterou se třeba lidi fakt rádi dívají, ale o to míň radši hrajou, ze všech těch důvodů, které jsme tady říkali. Co se týče těch čísel, pokud vás to zajímá, tak za první víkend, ta hra vyšla v pátek, tak za celý ten víkend i s tím pátkem nebo toho pátečního večera lidi nasledovali v takovém tom souhrnu, v tom součtu 631 milionů minut. Což je jako nepředstavitelný číslo. Těžko uchopitelný numero. Je to samozřejmě takový ten součet jako všech lidí
dohromady, bez ohledu na to, že to jako sledovalo x desítek tisíc lidí třeba na jednom kanále, logicky. Jasně. Jo, to je prostě takový ten jako nejšilenější výpočet. Ale je to prostě nejpopulárnější hra a dost často tyhle ty statistiky z toho streamu nebo z toho Twitche se vlastně i odrážejí v těch prodejích nebo odrážejí se v té obecné popularitě, jako to bylo třeba u Apexu, jo, že prostě přišel, taky se nedělal nic jiného a najednou 25 milionů lidí to hraje a jo, prostě šílený čísla. Tak je tam prostě pořád ten rozkol. Myslím, že hardcore hráči teď jsou potěšení trochu ješitně u srdíčka, že jako ta hra zůstává u nich. Ty další můžou třeba jenom prostě dál koukat na streamery a nebo to prostě zkusit a zvládnou to taky. Tak teď tu máme připravený mikroblog, ve kterém se budeme věnovat datum vydání některých titulů. Konkrétně jsme vypíchli tři. Tím prvním je Octopath Traveler, který skutečně vyjde na PCčko, jak už se spekulovalo před pár dny, kdy o tom portu informoval záznam nebo informovala korejská ratingová databáze, respektive záznam neoficiální cestou se tímhletím způsobem dostal na světlo světa. Octopath Traveler vyjde na Steamu, to je pro někoho důležitý, už 7. června a tu informaci jsme se taky dozvěděli vlastně trochu netradičním způsobem, protože ona se objevila na oficiálním blogu Square Enix v novém příspěvku, který byl následně smazaný, no ale prostě je to teďka už možný brát jako za potvrzenou a definitivní věc. Dalším titulem, který se dočkal oznámení data vydání, je hororová adventura Close to the Sun od italských vývářů. My jsme si ji docela nedávno představovali v rámci takového toho většího hororového materiálu, který jsme měli na webu textem, ale i máme videem samozřejmě, kde jsme se věnovali právě nějakým perspektivním očekávaným hororům. Close to the Sun vyjde už 2. května na PCčku a ještě letos, ale zatím bez přesného data vydání, to znamená v roce 2019 někdy na PlayStation 4 a Xboxu. V tomhle případě, na rozdíl od té předchozí hry, se jedná o exkluzivitu v PCčkové verzi pochopitelně pro Epic Games Store, kde hra vyjde jako první, no a jenom připomeneme pro ty, kteří třeba nezachytili to naše téma o těch chystaných hororových hrách, že je to tedy jako italská hra, která nás zavede do alternativní historie, do 19. století, ve který se Nikolu Teslovi, tomu vynálezci, podařilo zhmotnit všechny ty fantastické vize, který měl, a často je to titul, který i díky tomu, že využívá technologii Unreal Engine, bývá připodobněný k sérii BioShock, především k tomu prvnímu dílu. Tam jsme se vypravili do podmořského města Rapture, tady se to zase odehrává taky jako ve vodním prostředí, ale na nějaký velký plovoucí lodi Helios, kterou právě měl zkonstruovat ten Nikola Tesla. Ale jak jsem říkal, tady se bude jedna spíš o hororovou adventuru, zatímco tam to byla nějaká akce křísnutá prostě nějakýma volbama a RPG prvkama. V každém případě ta hra vypadá moc zajímavě. No a třetím titulem, který se dočkal data vydání, je Yakuza Kiwami 2 ve verzi pro PCčko pochopitelně, protože ten remake druhého dílu, ten už vyšel pochopitelně, druhý díl jako takový už vyšel před lety a tenhle ten remake, ten už vyšel před nějakým časem na PlayStation 4. PCčková verze dorazí 9. května, dorazí na Steam v tomhle případě. I v tomhle případě jsme o té hře už slyšeli, byly tady nějaký naznaky přímo od Segy, něco někam probublalo ven, taky se to objevilo v databázi SRB v tomhletom případě. No a pokud jde o ty rozdíly té PCčkové verze, tak samozřejmostí je rozlišení 4K, možnost nastavit si vše možný detaily, odemčený framerate, hra se bude prodávat za $30 a podobně jako u toho Close to the Sun, když sáhnete popřed objednáce, tak se můžete těšit na nějaký bonusy navíc. Ok, pojďme si dát blog o vydavateli Focus Home Interactive. Doufám, že to řekl dobře. Jo. Focus Home Interactive. To je šílený název. Protože začneme takovou jako srandou, ale pak se dostaneme i k takovým docela zajímavým informacím o tom, s kterýma studiama se vlastně Focus spojil a se kterýma připravil nějakou hru. Tohle, co vám tady budu předávat, se vlastně taky už pojí s těma studiama, konkrétně se studiem Dontnod v prvním případě. A takovým malým obrázkem, který vlastně doprovází nějakou roadmapu nebo doprovází prostě nějaký celý ten obrázek, který zveřejňuje ty jednotlivý partnerství. No a na tomhle tom obrázku nově nějaký připravovaný hry, o kterých zatím ještě neznáme nějaký detaily, tak na tomhle tom obrázku je prostě muž, který stojí v nějaký jeskyni a někam kouká. A my jsme se o tom samozřejmě s Jirkou bavili a vlastně vypadá to opravdu, že by to mohl být Robinson Crusoe, což by bylo poměrně zajímavý téma, vzhledem k tomu, že to není ve hrách, myslím tím úplně jako doslova, to znamená ten skutečně Robinson zpracovávaný nějak extra často. Samozřejmě survival a nějaký jako přeživší na ostrově to jo, ale tenhle ten klasický příběh často nebývá a i jak to Jirka říkal, když jsme se o tom bavili, tak to vlastně zapadá do té jejich filozofie.
filozofie toho, že prostě chtějí ty nějaký slavné značky. Přesně, románové předlohy, když nemusí platit za práva, mají rádi ideální historii. Ano, přesně tak. No a on na tom obrázku jsou vlastně tři slova. Kdybych je přeložil do češtiny, tak je to prostě vrátit se, odčinit, odhalit. Mm-hmm. A to jsou skutečně slova, které v tom románu přímo jsou. Aha. Dají se přímo najít. Já jsem to jako hledal v souvislosti právě s Robinsonem Crusoe a je to takřka jistý, bych řekl, v tuhle chvíli. A byl bych velmi rád, kdyby to zůstalo tradiční, kdyby to prostě zůstalo bez nějakých mystických prvků nebo něčeho takového. A opravdu tak, jak je to v tom románu udělaný, tak jenom si to prožít znova ve hře. To by bylo hrozně hezký. No a druhý obrázek, ten se teda netýká fokusu, ale dali jsme ho sem, protože kam jinam dát další obrázek ze hry, tak ten obrázek ze hry připomíná, že už v sobotu o 8:30 večer našeho času a později tedy se dozvíme něco o Star Wars Jedi Fallen Order, tedy té nové hře od Respawnu, a objevil se nový obrázek, je to plakát, na který upozornil ten insider Shinobi, ale byl zveřejněný na Redditu. A je to takový hezký pohled na pěkný údolí, na toho hlavního hrdinu, teda pravděpodobně, na toho padavana, který se skovává před Impériem, protože přežil ten rozkaz 66 a tím pádem teďka se asi bude nějakým způsobem snažit zažehnout prostě nějakou revoluci a tak dál. A vlastně jako je to hezký obrázek, nic dalšího nenaznačuje, ale vlastně jenom potrhuje to, že já se fakt těším, co konečně v tu sobotu lidi z Respawnu odhalej. Tak pojďme se ještě na chvíli vrátit právě k vydavateli Focus Home Interactive, který vlastně v takových jako několika fázích nakonec rozšířil poměrně dost zajímavých informací, ačkoliv to jako tak jednotlivě dávkoval, takže zpočátku se to jevilo tak trošku nenápadně a právě bylo trochu jako i komplikovaný dát ty nejdůležitější věci dohromady nebo komplikovaný, to zní příliš velkolepě, ale prostě, že to bylo takový roztříštěný ty informace, ale jako celek mi to přijde moc zajímavý. Jednak se vyjádřil na konto podpory Switche. My jsme věděli už z dřívějška, že na Switch zamíří hra Vampyr, právě skoro okolostí od Dontnodu, se kterým právě Focus má zájem dál spolupracovat, což je současně vlastně dobrý, že si takhle Focus Dontnod předchází, protože jsme se tady docela nedávno v novinkovém souhrnu bavili, že vlastně ten Dontnod je takovou jako nevěrnou vývojářskou společností, která chvíli peče s Capcomem, pak s Bandai Namco, pak se Square, každý má na nějaký jiný projekty. Vampyr jsme věděli, že zamíří na Switch, teď jsme se dověděli, že na Switch míří i nový Farming Simulator, nebude to jeho debut, tam už jeden Farming Simulator byl, a taky je hra Call of Cthulhu, která vyšla loni na PS4, Xbox a PCčko. Taky jsme se dověděli, že Vampyr prodal přes 1 000 000 kopií, což je doslušný výkon, právě i na konto tohoto úspěchu samozřejmě byla ta spolupráce prodloužena a my víme na základě těch informací před vydáním Vampyra, že ty očekávání, respektive očekávání možná jako silný slovo, ale že ta nutná laťka k tomu, aby Focus považoval tu hru za úspěšnou, byla dokonce ještě níž nastavená, protože tím, že je to pořád jako menší vydavatel, menší studio, menší očekávání, tak já si teďka nepamatuju, jak to bylo přesně, ale mám pocit, že říkali něco, že by jim stačilo přes 500 000 k tomu vlastně, aby se to zaplatilo. To je super. Takže to se zaplatilo určitě úplně v pohodě. Na základě toho teda obnovili to partnerství s tím Dontonem a spolupráce bude pokračovat, tak jak si tady konec konců popisoval ty právě na tom obrázku. Mimochodem jenom vlastně bych doplnil, že v té tiskovce se třeba píše na základě toho nového projektu nebo k tomu novému projektu, že to má být údajně jeden z nejambicióznějších jako titulů nejen pro studio Dontnod, ale právě i pro Focus, co by vydavatele, na kterém se kdy pracovalo. Jo, přesně tak. Pravda. Pokračovat budou ve spolupráci Focus i s autorama her ze série Surge, to znamená studiem Deck 13. Pak budou dál pokračovat ve spolupráci se studiem Saber Interactive, který stojí za hrou World War Z a taky mají na starost sérii Spin Tires MudRunner. A konkrétně s těma Saber mají dělat nějaký dvě nové hry, respektive Saber mají pro Focus dělat dvě nové hry, přičemž jedna z nich se opírá o nějakou licenci z portfolia Games Workshop. No a dalším týmem, se kterým momentálně Focus spolupracuje a v té spolupráci budou pokračovat, je tým Asobo, který chystá hru Plague Tale, která už je gold, za chvíli vychází, mám pocit někdy v květnu, a zjevně i ten další titul, do kterého se Asobo pustí, tak bude vznikat právě ve spolupráci s Focusem. Ale Focus navázal i úplně nový partnerství, které jsou velmi zajímavý, tím tou největší rybou, kterou se mu podařilo ulovit, ačkoliv tady nejde o akvizice, ale skutečně o partnerství, ale já to svým způsobem, nebo nevypichu náhodou to slovo akvizice, protože to vnímám jako takovou jako protiútok vůči THQ Nordic, který hodně teďka schromažďoval ty studia a ohrozil vlastně pozici Focusu, co by jednoho z těch větších
nezávislých evropských vydavatelů, takže je tady hodně takových jako nových partnerství. To nejdůležitější je teda se studiem Sumo Digital, který má na kontě ku příkladu ten Crackdown nedávno vydaný, pracují na Team Sonic Racing a na řadě dalších her se podíleli v minulosti. Konkrétně ta spolupráce má být mezi pobočkou Sumo Newcastle, která dřív, respektive její zaměstnanci, pracovali na i Valkyrie, a i v tomhle případě by mělo jít o nějakou multiplayerovou záležitost. No a jsou tady mnohý další studia, jako například Limestone, Lightbulb Crew, nebo třeba Gasket Games, tyhle ty všechny týmy se právě připojí k Focusu a budou pro něj něco připravovat. A ku příkladu by to mohly být právě hry postavené na licenci Call of Cthulhu, protože tady byla prodloužená ta smlouva na možnost využívat jí pro hry od Focusu na dalších 10 let. To je výživná porce. Microsoft je ústředním motivem další zprávy, respektive tedy jmenovitě Mike Nicol, což je ředitel marketingového oddělení právě té divize Xbox. On, vzhledem k tomu, že už se blíží E3, už se blíží odhalování nějakých dalších informací, tak začal mluvit o tom, že mají xCloud, samozřejmě, že se jako chystají ho nějakým způsobem blíže představit a že se hodlají pěkně vrhnout, podporovat a tak dále. A v nějakém probírání možný konkurence, tak logicky se otřel i o Google Stadia, tedy o tu službu, která byla představená teprve nedávno a ještě teda nic hmatatelného extra jsme z ní nemohli vidět. No a on vlastně říkal, že je to super, že se mu to líbí, konkurence je zdravá, dobrá, to oni mají rádi, ale říká, že zatímco Google má perfektní infrastrukturu, to asi těžko můžeš něco namítat, mají obrovskou komunitu třeba skrz YouTube, nebo jsou schopni oslovit obrovskou komunitu, tak podle Mikea Nicolse nemají obsah, nemají hry. A ačkoliv respektuje, že tedy odhalili i to, že mají vlastní studio, který teda vede Jade Raymondová, tak že to prostě není dostatek, že nemají dobrý vztahy, nebo že nemají vztahy vybudovaný s vydavatelama a tak dále. Samozřejmě tady můžeme se bavit o Ubisoftu, který to jako podpořil z té první strany, ale Ubisoft není úplně jako samospásnou společností, prostě vydává pár her. Navíc víme o Ubisoftu, že on rád jako zkouší navazovat ty nový partnerství, podporuje dlouhodobě Nintendo, i když třeba ne vždycky se mu daří, tak jako teďka se Switchem, podporuje dejme tomu Epic Games Store v tuhle chvíli. Je to prostě společnost, která jako se nebojí experimentovat. Přesně tak. No a vlastně Mike Nicol říká, že jako je to hezký, ale my si věříme trochu víc. Právě proto, že Microsoft je samozřejmě skrz Xbox skutečně tou herní firmou. No a máme se údajně na co těšit, protože ta E3, jak už říkal i Phil Spencer, bude obrovská, možná největší, jakou jsme prostě zažili, a bude to velká show, a že se těší, jak to právě i Google Landai, což ostatně padlo na tom, ne GDCčku, ale na tom PAXu, tuším, nebo i na tom GDCčku. A co tam Microsoft ukáže, co odhalí, ačkoliv můžeme spekulovat, tak se alespoň z části už dozvíme v dalším vydání toho jejich programu Inside Xbox, což je vlastně stream nebo možná předpřipravený video, ale puštěný živě na YouTube. Našeho často vždycky bývá někdy večer, po 9:30, prostě relativně pozdě. Na tom se nic nemění, proběhne to 16. dubna a Microsoft slibuje, že tam opravdu začnou mluvit konkrétněji o tom, co už v červnu na té E3 ukážou. A těžko říct, jestli tam třeba nechávají to odhalení jako kompletně toho bezdiskového Xboxu, nebo jako třeba už na tohle místo, nebo jestli opravdu naznačí, jako co tam bude a nechají to být. Ale říkají, že prostě má to být první střípek informací o E3, no ale samozřejmě taky o nějakých konkrétních hrách, a to jmenovitě o Sea of Thieves, který teď samozřejmě tak nějak jako zažívá takový druhý launch, bych řekl, no prostě znova takový, jako taková obroda. Pak se budou bavit údajně o té Diablovce Warhammer Crossbane, která teda vyjde 4.6., ale mají asi nějaký exkluzivní obsah, mají něco k dispozici. A taky se bude probírat Rage 2, tady to vypadá jako, že už Bethesda chce malinko nastartovat ten hype na to, jasně, že to přichází, že ta hra vlastně vyjde před E3, takže i o ní se bude mluvit, očekáváme opět nějaký zase deal právě s Microsoftem na nějaký exkluzivitě, případně na tom, že uslyšíme, že ta hra běží nejlíp na Xbox One X. V roce 2017 vyšla poměrně charismatická logická plošinovka, která se jmenovala Little Nightmares, a hráči rádi připodobňovali k produkci od dánského studia Playdead, který má na kontě velice podobné logické plošinovky, jako je ku příkladu Limbo nebo Inside. Little Nightmares mělo má na svědomí švédský studio Tarsier, který já považuji za velice talentovaný, a společnost Bandai Namco teďka oznámili, že se Little Nightmares dočkají prequelu. Ten bohužel ale nemají na starosti původní autoři, ale k tomu, kdo na tomto prequelu dělá, se ještě dostaneme, protože ještě mnohem důležitější než střídání na tom postu těch vývojářů je skutečnost, že je to
prequel, který míří na mobily, konkrétně na iOS, zatím není oznámená jiná verze, třeba Android nebo dokonce něco většího, má být pochopitelně ušitej na míru těm specifickým potřebám právě mobilních zařízení. Není nutný si asi představit jenom klasický mobily, ale i tablety. Vidíme to na tom prvním videu, prvních obrázcích, vypadá to, že to budeme hrát primárně, pokud ne výhradně v horizontální pozici, že to tempo bude takový jako pomalejší a ačkoliv ta hra má podobnou stylizaci, tak je víc komiksově laděná. Ten svět samozřejmě poznáváme, ale je to víc takový kartunový a sledujeme to z odlišné perspektivy. Tam to byla taková jako z boku viděná klasická logická plošinovka, teďka je to spíš taková izometrická kamera. Měl bych zmínit název, pochopitelně ten prequel se bude jmenovat velice originálně Very Little Nightmares a vyjít má velmi brzy. Velmi brzy, to je to citovka, je teda citovka, ano, citovka to, je, to, tak je. To je taková citovka přímo z tiskový zprávy, to je samozřejmě sloučení na slov tiskovka a citace. A máme se v tomto prequelu dovět víc o té hlavní hrdince Six, která pochopitelně vystupovala už v té původní hře. My se asi nedočkáme toho, jak unikne z toho zajetí, protože o tom konec konců pojednávala ta předchozí hra, ale měli bychom se právě dovědět víc o tom, kde se vlastně ocitla, proč se tam ocitla, jak se tam ocitla, protože ten začátek v té původní hře byl poněkud nejasný. No a pokud jde o ty autory, tak jak jsem říkal, není to švédský studio Tarsier, ale těmi novými autory je tým, který se jmenuje Alike Studio, což je španělský tým, který sídlí v Barceloně, nezávislý tým, menší tým, pochopitelně specializují se právě na mobilní hry a tvrdí o sobě, že se specializují na audiovizuálně výrazný mobilní tituly, což Very Little Nightmares splňují. Ano, to by měla být taková hra, přičemž je i pravdou, že se jim podařilo pozbírat v posledních letech pár jako ocenění právě za design a za návrh, takže snad si Bandai Namco vybrali dobře, doufejme, uvidíme, jestli se dočkáme časem verze pro Android a jestli se třeba nedočkáme i nějaký nakonec verze třeba pro PCčka, pro konzole, protože by to nebyl první podobný případ, když vychází nějaký takovýhle speciálně pro mobily určený spin-off, že se nakonec, když se ukáže, že by dobrou hrou, třeba objeví po nějaký době i na těch tradičních herních platformách. No, slušelo by se jako zeptat, cože, vy nemáte telefony? Vy nemáte telefon. No, okay. No, někdo prostě telefon má, ale nechce na něm hrát. Asi tak. Poslední zpráva, a věřte, nevěřte, tohle novinkové souhrnu, už jsme skoro v cíli, se týká Hitmana 2, protože výváři z IO Interactive odhalili svoji roadmapu, svůj plán pro celý nadcházející rok 2019. A beru to nadcházející, protože samozřejmě ten plán nezahrnuje nějaký už dosud vydaný věci, které se tam objevily od začátku roku do teď, ale berou to právě od toho dubna, od jara přes léto až do podzimu. Ta roadmapa samozřejmě by měla zajímat hodně ty z vás, kdo máte Season Pass, respektive tedy máte přístup k tomu sezónnímu obsahu. Mm-hmm. A to buď to, že jste si koupili tu Silver edici za $80, nebo na přepočet $80, nebo tu Gold edici za $100. A vlastně, co se týče toho jara, tak na jaře i Goldi, i Silvři dostanou novou sniper mapu, tedy pro ten mod sniperování, která se jmenuje Huntuport. Přístav. Pak nějaký kostým plameňáka, který se odemkne napříč celou tou hrou, takže už nebude svázaný jenom ten byl v tom Miami. Jenom z Miami, OK. A Ghost Mode, tedy ten multiplayer, bude možný provozovat na mapě Santa Fortuna, což je ta mapa, která tam... To je dobře, protože je. Když ta hra launchnula, tak jsme právě mohli zase jenom na tom závodišti se pohybovat. Takže se to konečně rozšíří. V létě, zase pro Goldy i pro Silvery, přijde úplně nová lokace, to znamená nová mapa, nový místo, která se jmenuje The Bank. Logicky teda přijde i s novýma cílema na té mapě a tou misí, kterou musíš splnit. A pak ještě budou separé nějaký dvě nový mise, takový ty challenge mise, který do té hry přibudou. No a na podzim, už jenom pouze pro ty, kdo mají tu Gold edici, dá se očekávat, že to asi bude zase nějaká časová záležitost spíš a po nějaký rozumný době se k tomu dostanou i ty Silvři, ale pro ty Goldy hnedka na podzim bude nová sniper mapa ve vězení, The Prison, úplně nová lokace, kompletně celá, ta se bude na The Resort a vypadá jako, že taková jako letní trošku, vypadá celkem podle toho obrázku pěkně. A přibudou samozřejmě na podzim v těch dvou vlnách nový outfity, přibude tam Ghost Mode v Mumbai, takže znova se to rozšíří ten multiplayer do další mapy. A pak nějaký ještě odemknutelné věci, které samozřejmě jsou na úrovni kde toho plameňáka, nějakých kostýmů, nějakých takových sran. Takže ten obrázek, který jste asi pravděpodobně viděli a který tak jako přejížděl a ukazoval to, tak to celkem dobře popisuje a výváři samozřejmě ještě říkají, že to nemá nic společného s těma pravidelnýma updatama do té hry a nějakýma prostě vylepšeníma, které tam přicházejí na týdenní nebo měsíční bázi a že samozřejmě o to hráči nepřijdou.
jsme na konci, nechceme si vůbec stěžovat, ale jak asi sami dokážete pochopit z našeho projevu, tady se blíží půlnoc a my začínáme být skutečně docela dost unavený, takže se s váma zdvořile rozloučíme a samozřejmě se budeme těšit, že se s vámi uvidíme prostřednictvím dalších videí a taky nějakých textů na webu, ale teďka ten obsah v nejbližších dnech podřídíme samozřejmě tomu, že jsme tady v Dubrovníku na akci Reboot Develop, kam jsme se dostali díky Asusu, kde chceme nabrat nějaký zajímavý rozhovory, který vám pak v dalších dnech či týdnech budeme servírovat, takže pokud náhodou budete mít pocit, že třeba ten aktuální obsah je nějaký nestandardní, tak to je ta malá daň, kterou musíme zaplatit za to, aby jsme o to zajímavější obsah mohli přinést v budoucnu. A vzhledem k tomu, že teď je pátek, když vy to sledujete, my už jsme vyspaní a pravděpodobně tam někde vzadu, kde je hotel Sheraton, kde se to odehrává, tak samozřejmě společně s tím se můžete těšit ještě na nějaký další videa přímo odsud, které se budou týkat jenom právě rebootu. Naším cílem a úkolem tady v Chorvatsku je samozřejmě promluvit si s poměrně zajímavou plejádou vývojářů nebo designérů, kteří prostě stojí za slavnýma a nejslavnějšíma značkama, ale to se jich tady sjelo opravdu hodně a samozřejmě to i trochu odlehčit třeba na úrovni nějakých vlogů nebo nějakých takových pokeců třeba s dojmama z nějakých indie her, kterých je tady přehršel. Už jsme dneska si byli vyzvednout ty badge a tak dále, takže myslím, že se máte na co těšit a že je to celkem docela fajn obsah. Tak mějte se moc hezky a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj. Ahoj.